máma Pepa. Tohle je můj bratříček Tom. A moje maminka. A tohle můj tatínek. Urania uvádí prasátko Pepa. Dopravní zácpa. Dědeček s babičkou připravují oběd pro celou rodinu. Vykopal jsem ještě nějaké brambory. Ahoj, dědečku. Brambor tu už máme vážně dost. Kdepak, brambor není nikdy dost, babičko. Dobrá, tak jedej do trouby. Ostatní tu budou co by dup. Oho, máme spoustu času. Je teprve 11 hodin. Pepa s rodinou už jsou na cestě. Měli jsme vyrazit dřív. Určitě přijedeme pozdě. Ničeho se neboj, maminko. Máme hromadu času. Vždycky přijedeme pozdě, když jedeme k babičce a dědečkovi. Hoho, tentokrát ne. Našel jsem novou cestu, která se vyhne veškeré dopravě. Oh, tak tohle jsem nečekal. Pepa a její rodina zůstali stát v dopravní zácpě. Hele, tamhle je pejsek Danny a jeho dědeček Burác. Pejsek Danny a jeho dědeček Burác také uvízli v zácpě. Ahoj, Pepa. Ahoj, Pepo. Jedeme právě k dědečkovi a babičce na oběd. A přijedeme pozdě. Je 1 hodina. Přijedou pozdě, jako obvykle. Co dělají tvoje brambory? A vidím, že se potřebují ještě chvíli péct. Tady babička Pašíková. Ahoj, babičko. Zůstali jsme v dopravní zácpě. Nevadí. My jsme se také opozdili, dědeček to neodhadnul s přípravou brambor. Zatím pápa, ti drahouškové zůstali v dopravní zácpě. Jak to tak vypadá, mám ještě čas zajet pro další brambory. Dědečku. Posouváme se tak hrozně pomalu. Nikdy k babičce a dědečkovi nedojedeme. Pepa má pravdu, měli bychom jet jinudy. Ale tady nejsou jiné silnice. Ukážu ti zkrátku. Hodně štěstí. Maminka to bere zkratkou, aby se dostala mimo zácpu. Zkratka je velmi krkolomná. To je legrace. Jsi si tím jistá? Věř mi. Ahoj, kačenky, my to bereme zkratkou. Hele, tamhle je zase hlavní. Výborně, maminko. Jsme zase za Danyho odtahovkou. Ahoj. Vítejte zpět. No nazdar. Maminčina zkratka moc dobře nezafungovala. Fajn, oběd je hotov. A nejdůležitější ze všeho je, že ty brambory jsou hotové. Oběd je hotov, ale Pepa s rodinou tady ještě nejsou. Prosím, tady je dědeček Pašík. Už jsme skoro u vás. Ale ta zácpa se pořád pohybuje rychlostí šneka. Opravdu velmi, velmi pomalý šnek. Už jsou skoro tady, ale pořád jsou ještě v té zácpě. Chudinkové, to jídlo jim zatím vystydne. Dostal jsem fajn nápad. Přivezu si sem svoje kolečko. Co to ten dědeček dělá? Babičko, nalož ten oběd do toho kolečka. To je nápad, dědečku. Když nemůžou přijet oni na oběd, tak my musíme přivést oběd za nimi. Hele, tamhle je babička s dědečkem a vezou nám oběd na kolečku. Nazdárek. Podává se oběd. Je toho dost i pro Danyho a jeho dědečka, aby se dali také. Máme tu toho dost pro všechny. Sláva brambory! Výborný nápad udělat takovou hromadu brambor, dědečku. Ho, ho, brambor není nikdy dost, babičko. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011.